Paráda. Super, ty jsi borec, nesedej si zlato, jo? Nesedat, super. No, vždycky má někdo silnější jednu. Já jedu. Super to máš, super. Paty od sebe, špičky k sobě, chtěl se pesinkovat. Super, nesmej si. No, parada. No, oběď to, tyčko, oběď. Tak, půjdu ti zase. Paty od sebe, nesmej. To je procházka, že? Paty od sebe, to je ono. Parádní. To je ono, paty od sebe, ještě více paty od sebe. No, jdeš tam. Paty od sebe, ještě více paty od sebe. Zaber. Hoď na ně. Zaber, ať nám neporazíš ten strom. Dobranky. Hurá! Ale šup, ať to točí pěkně. Kuk tady, super! Paráda! Super! Jedeš úplně sám. Paráda! Dobranky. Špičky k sobě. Ahoj. Špičky k sobě, paty od sebe, ruce na kolínka. Brzdím, přibrzdi si, tadíku. To je ono. Šikula, to jak se to dělá. No, jedeme. No. Neporažím to tady. Super. Neporaž ten stos. Ten. Tak, přibrzdi si a do branky. Paráda. No, nádhera. Super. Raďa, krásně, Raďo. Ty ses tam vlezl? Super jste, paráda. Tak, výborně. Tak do fronty, šup.
Tak. Vicky, jediná. Mistr světa. Dvě kolo.